Pěkný podvečer, vážení přátelé. Máme pátek, krátce po 18. hodině, 3. dubna 2020 a já vás vítám ze studia Kladna u pořadu, který bude s Monikou Pilony. Vedle mě sedí Martin Dukát. Hezký den, vážení posluchači, vážení přátelé. Zdravíme vás ze živého vysílání na Svobodném rádiu. A měli bychom mít už tentokrát dnes na Skypeu Moniku Piloni přímo z Itálie, která je u toho, jak vlastně italský národ bojuje s koronavirem. Takže voláme Itálii. Moniko, slyšíš nás? Slyšíme se dobře. Skvěle. Já slyším, tak tímto také teda všechny zdravím. Ano. Všichni, kdo neznáte Moniku Piloni, tak jenom krátce. Je to blogerka, publicistka, koordinátorka Legy a hlavně naše kamarádka. Tak jenom tak malá informace pro ty, kteří by snad Moniku neznali. Moniko, po týdnu se hlásíme zpátky, máme tady hodinovku a podíváme se na čísla, protože před týdnem jsme vlastně od tebe dostali úplně poslední informace o tom, jak vypadají stavy nemocných a i zemřelých k tomu datu. A jenom pro naše posluchače takové srovnání. Před týdnem, když jsme s Monikou mluvili, tak poslední čísla, co se týká nemocných, ty byly 86 498 lidí pozitivně testovaných. A mrtvých bylo 9134, to byly páteční čísla s kolem 18. hodiny, tak jak vycházejí v Itálii k tomu datu. Jenom pro srovnání ještě u nás v té době, před týdnem tedy, bylo provedeno 31127 testů a nakažených bylo 2062. K dnešnímu datu ještě tady máme uzdravených, těch bylo 11 a mrtvých 9. A k dnešnímu datu vidíme ten nárůst. Testů bylo provedeno u nás v Čechách 67 281. Nakažených je poslední informace 4091, uzdravených 71 a mrtvých 46. A pro srovnání právě s Itálií, jak jsem říkala, 86 498 před týdnem a ke včerejšímu datu bylo v Itálii 115 242 infikovaných koronavirem a mrtvých oproti tomu číslu 9134 z minulého týdne. Je to k včerejšímu dni 13 915. Vidíme ty obrovské nárůsty. Je to šílené a za chvíli nám Monika ještě řekne i ty dnešní čísla, která vyjdou právě po 18. hodině. Moniko, jak to tam prožíváte? Prosím tě, poslední informace, jak to u vás vypadá? Jak to vypadá s zásobováním? Máme na tebe tady spoustu otázek od lidí, ptají se. Někteří stále ještě nevěří. Prosím, jak to tam snášíte, jak to vypadá, povídej. Tak řeknu ti, že jsem byla na procházce na jednom z mém balkónů, teda. A zrovna jsem byla teda obšťastněna, teda, jak bych to řekla, jelo okolo auto civilní ochrany, které teda stlampače do prázdného prostoru. Byl tam jenom jeden pán, který odkud si přicházel. Zase vyzývalo lidi, aby teda dodržovali nařízení. Byla tam informace o tom, jak je to s obchody, aby lidi chodili s tím psem teda jenom do 200 metrů od svého bydliště. Aby všichni měli trpělivost a tak dále. Takže to bylo taková ta moje procházka na sluníčko, na ten jeden, mám dva balkóny, mám štěstí, mám dva balkóny a tak dneska jsem teda byla na tom balkónu, který dává teda směr na ulici
A musím říct, že teda je to docela smutný pohled pokaždý, když se člověk podívá na to lidu prázdno teda. Je to zvláštní, opravdu. I po takhle dlouhé době, kdy jsme doma a nicméně není to zatím až tak úplně hrozivé, abych pravdu řekla, protože člověk má věci, jak bych to, já teď samozřejmě hledám zase z italštiny do češtiny slovo, člověk musí jakoby brát věci samozřejmě i, neříkám, nebo jak to říct, jestli, že s klidem, no prostě je jasný, že situaci jakoukoliv v životě musíme jí čelit, musíme jí řešit. To znamená, že v tomhletom, v této chvíli víme, co můžeme a co nemůžeme udělat. Tak se tomu postavíme a nebudeme samozřejmě propadat panice. Víme, že pro nás je nejbezpečnější zůstat doma, tím pádem se izolovat od ostatních lidí a tím pádem teda od nebezpečí nákazy. Vycházet ven opravdu co nejméně a jenom v nejdůležitějších případech nebo neodkladných případech. Já vycházím ven jednou za týden na nákup, samozřejmě s rukavicema i s rouškou. V každém obchodě je hygienizační nějaký koutek, kde teda se ještě člověk pojistí. A bez nějakého panikaření si člověk nakoupí, protože ty zásoby opravdu jsou. Samozřejmě stanou se tak jako v jiných místech nebo v jiných zemích, že třeba zrovna jeden artikl, který do té doby nebyl tak žádaný, najednou zmizí z pultu, protože samozřejmě někdo si toho veme víc a někdo si to... Ale nepočítalo se s tím, že jo, dopředu, takže je potřeba počkat třeba několik dní na to, než se to naveze. Teď mluvím například o droždí, které mimochodem, kdyby náhodou, bavili jsme se o tom spolu, se dá i vyrobit doma podle návodu, třeba na YouTube je těch návodů hned několik. Takže nepropadáme v žádném případě panice, ale musíme být opravdu obezřetní. Někomu se to může zdát horší, než to je, to, že je doma a trpí tím, že je doma, ale jako každá věc a jako každá situace teda je potřeba se na ní podívat z více úhlu pohledu. To znamená, že se na to je potřeba podívat z úhlu pohledu taky těch lidí, kteří bohužel neměli to štěstí a jsou nakažení a nejsou teda třeba asymptomatický nebo neprobíhá to u nich v lehčí formě, ale jsou hospitalizovaní anebo jsou dokonce na jednotce intenzivní péče a bojují o život, ano. Tak ty by jistě preferovali být doma v bezpečí, ve veškerém pohodlí, které si doma umíme vytvořit a než teda, a jistě by teda už v žádném případě neprotestovali teda nad touto formou já nevím, izolace, dejme tomu, jo. Takže vžijme se do kůže taky těch, kteří jsou méně šťastní, jsou lidi, kteří to nepřežili a je jich hodně, jsou lidi, kteří by, už jsme zase u těch polemik, který k nám chodí, kteří by přežili chřipku, ale nepřežili ten koronavir. No, nicméně život jde dál, pro někoho velice zpomaleně, pro ty, kteří pracují na počítači, je to možná ještě více intenzivní práce. Nicméně musím říct, že třeba v mém okolí je spousta lidí, nebo jsou skoro všichni ti, kteří se chovají dle nařízení a opravdu málo lidí, kteří by se snažili to nařízení nějak obcházet. Vždycky se někdo najde. Jsou oblasti, kde těch lidí je víc a jsou oblasti, kde těch lidí je míň.
Nevím ještě dál, co bych k tomu chtěla říct. Jo. Ještě teda musím říct, že začínají se navážet do i roušky. Ano, to jsem se chtěla zeptat. Z TNT materiálu, protože se tady konvertovaly firmy, který vlastně vyráběli úplně něco jiného, takže tady u nás třeba firma vyráběla matrace a polštáře, tak teď šijou roušky z TNT materiálu, tak v tuto chvíli vlastně tento týden je eventuálně i možnost nějakým způsobem si teda tyhle lehké roušky opatřit, aby opravdu lidi nebyli bez ničeho, nicméně i třeba budu mluvit za mě, ve městě, kde žiji, například máme štěstí, že máme jak bych to řekla, úřad, komunální úřad, který funguje, takže z regionu vlastně ty roušky, které dala firma, která je začala dělat zdarma, vlastně už asi 2 miliony zdarma, tak ty byly nejdřív rozdány rodinám, ve kterých byl někdo nad 65 let. Ano. A potom nastalo druhé kolo, kdy teda ty roušky bylo možno dostat od výrobců jenom za cenu materiálu, a ne práce, ale jenom materiálu, jo, tak ty potom byly rozdány vlastně mezi ostatní obyvatele města. Takže ta komuna tam u vás, ten obecní úřad nebo městský ano, úřad, městský. Takhle super funguje. Já jenom jsem chtěla k tomu, jak jsi mluvila o tom, že lidé to někteří hůře snášejí a mají problémy. Ono je to o tom, aby se lidé dokázali se situací vyrovnat tím způsobem, že se k tomu postaví pozitivně. Aha. Vždycky máš volbu, jestli teda to budeš brát úkorně, anebo se k tomu postavíš, takže je to teda nutné zlo, ale prostě má to vždycky nějaká ta situace i zase pozitiva svoje. Seš doma, užiješ se, uděláš si úklid, no prostě tímto způsobem se k tomu postavíš a nebudeš žehrat, že ježišmarja, nemá to smysl a člověk se s tím musí vyrovnat a líp se to potom snáší. Určitě je to hodně na té psychice a hlavně jde o to, že musíme si uvědomit v první řadě, že to je situace, kterou jsme si nevybrali. A je to situace, kterou musíme akceptovat, protože jde o naše zdraví a zdraví je nejdůležitější a až potom jsou ty peníze. Jo? Takže bohužel je tady spousta hlášek všude možně, co jsem slyšela, ale ne jenom třeba z Itálie nebo z Čech, to je, že to všichni sledujeme, ty zprávy, jsou lidi, kteří jsou ekonomové a tak dále, tak ty se starají o peníze, že jo? Pak jsou lidi, kteří se starají o zdraví, pak jsou ty lidi, kteří nevím proč, z jakého důvodu se snaží vlastně všem tvrdit, že se vlastně vůbec nic neděje. Já bych na to, Moniko, já bych na to navázal, protože já tady ocituju, abych byl přesný. Například aktivistka Eva Hlindová na svém Facebooku v sociální skupině Naštvané matky uvedla 31.3.1826. Proč Itálie nezvládá menito kvůli smrtícímu viru? Má to několik racionálních vysvětlení, tou nejzajímavější najdete pod fotkou. V Itálii tak dlouho plýtvali antibiotiky, až jim lidé umírají na zvladatelné infekce, prostě už jim antibiotika nezabírají. Jo, a že prý teda ty rakve, které tam jsou také kvůli tomu, že údajně teda lidé, protože teďka není povolený pohřeb do země, takže se to spaluje a tudíž se taky stává, že lidé odkládají pohřby a tak dále. Nicméně ten hlavní motiv je, že vlastně to není kvůli smrtícímu viru koronaviru, ale údajně podle ní, že to je kvůli nezvládnutelné infekci, jo, na nějaké prostě normální viry a takovéhle věci. Jak se k tomu... Bakterie. Jak se k tomu stavíš ty? Co by si k tomu řekla?
No tak já teda, abych ti pravdu řekla, tak nemohu absolutně zvládat číst úplně všechno a věnuju se mimo teda tomu, abych zjišťovala a osobně eventuálně se spojila s lékaři a známými samozřejmě zdravotníky z různých oblastí. Tak ale ano, tu informaci jsem dostala ještě od někoho, kdo mě na ty články upozorňoval, já to opravdu teda číst nestíhám, ale vyjádřím se teda jenom tak, jako co se týče antibiotik, tak všichni víme, že co se antibiotika se tak nějak dávaly ve velkém množství všude. Já si nepamatuju, že by mi někdo neřekl prostě ze známých, co se slýcháme odkudkoliv, jo? Nemluvím zase jenom o našich dvou zemích, ale odkudkoliv je nějaký problém, dávají se antibiotika a nemyslím si, že se dávají ty antibiotika víc v Itálii než někde jinde. To je moje... Ale je to pravda. To je můj názor. A mám jiný úhel pohledu na to všechno, možná právě protože v tom zde žiji a tak spíše teda vidím okolo sebe to, jak bych to řekla, nemluví se mi o tom dobře a nebo lehce, vidím tu tragédii a uvědomuji si to opravdu každý den, protože každý den už dneska píši, jak se tomu říká, to smuteční blahopřání různým lidem, který znám. Smuteční oznámení. Kondolence. Kondoliance, ano. Jasně. Správně. Takže jakmile začneš psát kondoliance jednou, dvakrát, třikrát denně, a uvědomuješ si o hodně víc tu situaci, která se děje a vidíš tu realitu toho lidského utrpení a nedíváš se samozřejmě tak na to, nebo nemáš čas jako někde hledat nějaký, nevím, jak to nazvat, kvůli čemu by to mohlo být nebo nemuselo. Samozřejmě ty informace ke mně docházejí všechny, já si je nechávám tady v archivu, vyhodnotím je až na základě faktů a důkazů. Ale v tuto chvíli budu mluvit jenom o faktech, který okolo sebe vidím. Vždycky, když jsou to konkrétní lidé, tak to víc zabolí samozřejmě, protože si je představíš, znala si je, vždycky je to takové osobnější, ale no, samozřejmě... asi ještě teda k tomu dodám, asi si dovedete představit, jaký to je, když prostě ráno otevřete třeba ten Facebook, řeknu, a teď tam vidíte, že z nedaleké vesnice člověk, kterýho znáte, vlastně starosta toho města na základě teda toho povolení, samozřejmě toho dotyčného, publikuje fotografii mladého chlapa vyloženě s konstitucí naprosto zdravou, jak je tam prostě na intenzivní péči pod kuklou. Já bych jenom k tomu dodal jednu věc, protože tady víme vlastně od různých lékařů, ať je to paní ta doktorka Peková, že tohleto není nějaké normální nakažení, nějakou infekcí normální, protože když si uvědomíme, že vlastně ti, než to propukne, že tam je inkubační doba až 28 dnů, tak to není záležitost nějaké normální chřipky nebo nějakého nachlazení, to je prostě záležitost celá nová, takže já bych jenom chtěl říct, že to není umírání na nějaké klasické infekce, které takzvaně nejsou zvládnuty kvůli tomu, že všichni berou antibiotika. Navíc, jak si řekla, ten sportovec byl opravdu asi dost zdravý, takže se u něj nepředpokládá, že by kvůli každé drobnosti hned bral antibiotika. Takže já si myslím, že tato věc je velice mylná. No, dokonce i mluvilo se o tom, že děti jsou toho ušetřeny, ale také ne všechny.
Dočetli jsme se, že v Americe 6-týdenní dítě zemřelo na koronavirus, takže je to samozřejmě o imunitě. A v té souvislosti jsem se já dočetla, že postsocialistické státy mají jakousi výhodu v tom, že jsme byli my tady očkováni, přeočkováni všichni, probíhala kalmetizace, to bylo vlastně očkování proti TBC a údajně díky tomu i máme jakýsi bonus a ta nemoc u nás neprobíhá teda až tak zákeřně. Co jsem se dočetla, tak to bylo typicky na Německu, kde ta východní část bývalé NDR je prý údajně méně zasažená právě než západní část Německa. Takže to je jenom taková, protože těch informací v tomto směru, kdy člověk se, jak říká, stébla chytá v nouzi, tak samozřejmě všichni hledáme jak nějaké zdroje o nových lécích, tak i třeba takovéhle informace, co se týkají očkování, zdravotního stavu obyvatelstva, proč se kde, jak, co. Ale v každém případě, když se podívám na celková čísla, tak jsou skutečně katastrofická. Tomáš, naprostou pravdu. Já jsem oslovila jednoho doktora právě z oblasti z Lombardie, kde je největší výskyt nákazy. Již jsme si psali několikrát, protože a již jsme taky spolu my mluvili minule, že je potřeba také informace, které se vidí v tisku, ještě nás následně ověřovat, protože ne všechny informace mohou být důvěryhodné, protože ta novinařina dneska je taková, jaká je. Takže já jsem v kontaktu přímo s tímto doktorem a požádala jsem ho teda, jestli bychom spolu mohli udělat nějaký rozhovor, nebo jestli by on sám mi chtěl, až najde čas, samozřejmě nebudu mu říkat zítra, pozítří, je opravdu strašně moc vytížený, ale jenom na něm to je, jestli teda mi dokáže věnovat chvilku času, ale nezáleží to teda jenom na něm, protože samozřejmě v tomto případě by to pro to svobodné rádio, jak jsem ho teda požádala, on se musí dovolit samozřejmě ředitelství nemocnice, jestli teda může veřejně něco říkat. Takže já spíš jdu touto cestou přímou, radši si poslechnu lidi, kteří jsou přímo v tom boji na té první linii, který to prožívají a který mají ty starosti, který tam mají, protože samozřejmě, co si budeme povídat, těch ochranných pomůcek není nikdy dost, takže nemohou ani plýtvat a je to stále rizikové. Tím se dostanu třeba k informaci, aby si náhodou někdo nemyslel, teda když jsme mluvili o tom, že tomu lidi nevěří a tak dále, a že si to teda lékaři vymýšlí. Víte co, jo, to je věc, kterou mi taky podalo asi 20 nebo 25 lidí jako otázku, že teda někde slyšeli, že prostě ty lékaři, že si to vymýšlí, že jsou zaplaceni za to, aby řekli, že je to tam tak strašný. Jako vy byste podstupovali riziko, že si budete vymýšlet něčeho, když budete sami umírat? Já to srovnám, minulý týden jsme mluvili o tom, že zemřelo 44 lékařů minulý týden. Včera těch lékařů bylo 69 a dneska po obědě už 73. Tak mi řekněte, jak si to ty lidi asi budou vymýšlet, že když riskují vyloženě život. A to nebudeme mluvit o zdravotních sestrách, zdravotníkách a vůbec personálu, který pracuje v těch nemocnicích. To znamená i třeba uklízeče a tak dále. Těch lidí je přes 10 tisíc, všech dohromady 10 tisíc, kteří jsou infikováni.
Takže opravdu bych nemluvila o tom, že by si někdo něco někde tamhle vymýšlel. A nikdy jsem neviděla, že by třeba při chřipce se něco takového stalo. Ano, to jsou jasná fakta, co říkáš. A co se týče těch rakví, jak správně řekl Martin, to mě taky stále lidi pořád píšou a já stále dokola, už nevím, jak to mám dál vysvětlovat. Musím odpovídat, že prostě ta situace je opravdu kritická a z několika důvodů. Samozřejmě nebezpečnost tohoto viru je to, že je tak strašně moc nakažlivý, takže to dostane hodně lidí najednou a tím pádem se zahltí vlastně ten systém zdravotní, že, který nestíhá, tím pádem je toho moc a výsledkem těch jak bych to řekla, těch nejtěžších případů, bohužel, dle statistik, které si hned na začátku přečetla, těch mrtvých bohužel je hodně. A tím pádem v těch oblastech, teď mluvíme zrovna teda o té oblasti Bergamo, kde jich samozřejmě bylo nejvíc, tak je ten, že opravdu to krematorium to tam nestíhá, protože je nastavený samozřejmě na poptávku, normální poptávku, tak jak taková, jaká byla. Víme všichni, že co se týče Itálie a pohřbu, takže samozřejmě tady díky teda náboženství a tradicím se stále ještě nejvíce používá to pohřbívání do země, takže samozřejmě tady nemůžeme chtít po Bergamu, aby mělo víc než jedno krematorium, že jo, třeba například. Tak a proto jsou to postačující kapacity. Ta kapacita prostě nestačí, pohřbívat se nesmí, protože obřady být nesmí, protože samozřejmě to by vedlo k zhlukování lidí a tak se musí bohužel ty neboštíci rozvážet kamiony do okolních krajů, kde zrovna ta situace není zas tak až úplně alarmující, co se týče počtu zemřelých a musí se provádět ty kremace všude možně v jiných různých krajích Itálie. Samozřejmě ty rakvičky mají označení, mají čísla, takže potom lidi dostanou tu urnu. A tak, jak slýchám postupně lidi, tak samozřejmě asi zřejmě budou dodatečně potom dělat nějaký rituál, to rozloučení na tu dodatečnou rozlučku. A to je taky jeden z dalších teda velice těžkých psychických dopadů na ty lidi, kteří teda o někoho přijdou. Nejenom ten samotný fakt, teda, že přijdou o někoho z rodiny, ale i to, že mají ten pocit, že ten dotyčný nedostal právě takovou tu rozlučku, jakou by měl dostat. Takže tam jako co se týče psychického faktoru, tam v těchto rodinách opravdu to bývá těžké. To mě řekla kamarádka psycholožka, která taky se snaží s lidmi právě mluvit o tom a snaží se jim aspoň teda přes ty sociální sítě, přes WhatsApp dodávat trošku nějakého toho povzbuzení. Je to pro mě stále velice urážející, i když já osobně jsem samozřejmě v této chvíli o nikoho nepřišla, ať jsou to lidi cizí, kterých jsem v životě neznala, ale soucítím se všemi a uráží mě to i mě samotnou, když se někdo pochybuje a celkem často se i jako vyjadřuje vůči této situaci
zpochybňuje vlastně ten fakt, že ten nový koronavirus zabíjí a zabíjí hodně. Je to taková bezcitnost a to nepochopení, povrchnost lidí, a to se může ale vůči každému zpátky vrátit. Takže pozor tady na to, jako ten, kdo nesoucítí s druhými, může očekávat, že to samé se stane jemu. To je bolest současné doby tady, jak já to cítím tak u lidí. Máme tady samozřejmě i případy, které se teda dostanou, že jo, i mediálně dál. Samozřejmě se to nepovede všem, nebo není to možné všem, ale všichni jsme zde byli napjatí a čekali jsme, a jak to dopadne s mladým chlapcem, 18-letým, jmenuje se Matia, který před několika dny, předtím, než byl intubován, a než teda padl do farmaceutického komatu, sliboval mámě, protože samozřejmě ta u něj nemohla být, že to kvůli ní zvládne. Měli jsme tu dobrou zprávu, že se z toho komatu probral a že se začíná zlepšovat. Tak to je výborná zpráva. My tady máme také pozitivní případ právě toho jednoho z prvních nakažených, byl to taxikář, kterého přeléčili remdesivirem, lékem, který byl poslán ze Spojených států, a myslím, že teď včera nebo dneska dostával poslední dávku. Jeho stav je takový, že ho pomalinku odpojují z takového toho přídavné pomoci v dýchání, aby teda začal dýchat svými plícemi. Otázkou je, v jakém jsou stavu, že to nevíme. Já bych se ještě vrátil k těm dezinformacím, protože se tady objevil jakýsi článek o tom na Čti doma CZ, že vlastně ta situace v té Itálii není až taková, a bylo to svědectví jistého českého elfa, mluvčí českých elfů, pana Víta Kučíka. A říká ti to něco to jméno, a samozřejmě tady vidíme, že on tam zmiňoval, že teda, co je jako 100% pravda, je ten ekonomický problém. Takže mluvčí českých elfů, který žije někde v Itálii v nějaké vesnici, tak řekne, teď to vlastně nic není. Mě by zajímalo, v jakém žoldu pracují tito lidé a proč to takhle bagatelizují. No, jak už jsem řekla, nechápu postavení určitých lidí, co z toho mají, jestli je to nějaké nařízení někoho, kde si cosi, jistě nebudu brát vůbec v potaz informace člověka, který vlastně dělá českýho elfa. Všichni víme, co je to za jakoby ta činnost jejich, takže to jde opravdu jenom okolo mě, a jak říkám, jestliže on nějakým způsobem teda vyjádřil své názory, tak jsou to jeho názory, ale situace a jak bych to řekla, realita je ta, jaká je. Dneska už to vidíte i na videích. Včera byl dokonce, jsem mě bylo nahlášeno, že byl i program přímo z toho Bergama v České televizi, kde vyloženě, protože kousek mi můj strýc nahrál, začež mu za tomu děkuju, protože já jsem se nedokázala připojit, kde přímo i ten starosta Bergama a sám potvrdil, že co se týče realita statistiky úmrtí, že realita je vyšší, protože samozřejmě ty lidi, který zemřou doma, a lidi, kteří se nedostanou do nemocnice nebo kterým ještě nebyl udělaný vůbec test, tak ty v těch
tabulkách prostě nejsou. Vy ty tabulky, co publikují a ty data, co my čteme, protože to jsou samozřejmě data ministerstva zdravotnictví, to jsou data tabulky, které my jsme si nevymysleli, takže to chci jenom upozornit někomu, že ty data, co my čteme, že to jsou prostě data oficiální, které dostáváme z ministerstva zdravotnictví, tak ty lidi, tam jsou lidi, který, evidovaný lidi, kteří prošli tím testem. Jo, takže víte, že asymptomatický lidi, kteří vůbec třeba nevěděli, že byli nemocní nebo jsou nemocní, ty tam nejsou. Nejsou tam lidi, kteří zemřeli doma, ke kterým se nedostala ani sanitka včas, protože ono se může stát, že jako máte horečku a najednou obrovský zvrat a během chvíli jste, se udusíte. Takhle to aspoň vysvětlovali několik lékařů. Jo, takže a zpětně tam zpětně. Jako zlehčovat tu situaci, teď to nikomu nepomůže. Já si myslím, že každý rozumný člověk radši čelí pravdě, než nějakým pohádkám. Moniko, zpětně už se u těch lidí vlastně ty testy nedělaly, takže se to nedá ani dopátrat, že to byly také oběti koronaviru. Asi takhle. Ale to se děje furt i dneska, včera, zítra. Jsou lidi, kteří prostě se do té nemocnice nedostanou a nejsou ty testy tam neměli, takže prostě ty v těch tabulkách nebudou. Jasně. Takhle to prostě říkají lékaři, takhle to potvrdil přímo na televizi, už a ne poprvé, to je starosta města Bergama, mohli si na to podívat všichni v České republice, kdo se na ten pořad dokumentární podívali, tak nevidím, proč a z jakého důvodu se někdo snaží tak jako bagatelizovat, tak jako přesvědčovat o opaku. Jako všichni víme, že prostě můžeme tady, co se nám může stát, a takže tak se chráníme, protože to víme, teď to víme, Itálie třeba měla tu smůlu, že Německo nic neřeklo, Španělsko taky ne, takže najednou my jsme se dostali do situace, kdy samozřejmě i orgány vyšší třeba vůbec neřekly, co se děje, i když třeba měli nějakou tu informaci dřív, že jo, neřeklo se to, takže samozřejmě se nikdo nechránil, najednou se to začalo, najednou i lékaři vůbec nevěděli, co se děje, takže tam se na začátku těch lékařů nakazilo opravdu hodně a zdravotníků. A teď nebyly po ruce ochranné pomůcky. Například guvernér Lombardie, kraje, který má ten největší problém, kraje, který můžeme prakticky i počtem obyvatelů srovnávat s Českou republikou, tak ten řekl, že měli na skladech roušky, respirátory na jeden rok za normální situace. Jo? Jenomže jakmile propukla tato situace, tak oni prostě to naskladění, ten materiál, který byl na ten jeden rok dostačující, skončili během dvou dnů. Tak samozřejmě, že ono se to nedá předpokládat. Ani na tom skladě to nemůže ležet nějakou dobu, protože to má expirační lhůty. Tak i tady z toho důvodu ten náraz byl tak obrovský, že skutečně způsobilo to propad, nedostatek materiálu zdravotnického a ohrozilo to právě ty zdravotníky asi ze všech nejvíc. Moniko, já jsem se tě chtěla zeptat, prosím tě, ty tam máš ty poslední čísla. Teď, já už jsem netrpělivá. Teď jsem ti zrovna chtěla říct, že možná už budou k dispozici v té tabulce. Podíváme se, co to je za Já si datu. To tady zapíšu. Ano, 3.4., takže mohu diktovat. Ano. Přišla mi tabulka, takže začnu teda tím, že celkově nakažených lidí od začátku číslo se vyšplhalo na 119 827. Ano. Aktuálně pozitivních lidí na koronavirus je 85 388. Ano. Řeknu
nebo celkem uzdravených lidí je 19 758. A bohužel teda zemřelo od začátku propuknutí epidemie 14 681 lidí. Mohu ještě doplnit ta čísla tím, že ti povím, že aktuálně na jednotce intenzivní péče je 4068 lidí a plus dalších 28 741 lidí je hospitalizováno, protože má teda ty symptomy, ale ještě zatím teda nejsou na té jednotce intenzivní péče. V domácí izolaci je teda tím pádem 52 579 lidí. Poslední věc, kterou k tomu mohu dodat, je, že do dneška se udělalo 619 849 testů. Ano, to je důležité číslo. To je důležitý, protože z toho se vychází právě, proč třeba vůči i jiným státům je to naše číslo takhle vysoký, protože samozřejmě těch testů bylo uděláno hodně, takže v té domácí izolaci, vlastně v té kolonce domácí izolace je právě mnoho asymptomatických lidí, jo, který nemají třeba nějaký těžký průběhy, a kdyby třeba někdo z jejich okolí neonemocněl, tak by se jim třeba ten test neudělal a tím pádem by se o nich vůbec nevědělo. Takže ty testy, takže to číslo testovací je velice důležitý, protože přímo souvisí právě s tou tabulkou statistiky. Já ještě tady k tomu, k té statistice chci říct, mluvila jsem, že u nás bylo 71 lidí uzdravených, teď se to během té hodiny, co spolu mluvíme, tak se to zvýšilo na 72 a mrtvých je 53 tady u nás v České republice. Ano, já tady také právě před sebou, tak jako vždy vidím, mám tady danou právě ten program, kde se mi to po minutách různě mění a běhají tady různé zprávy, takže je to celkem zdrcující. Samozřejmě nedá se to tady teďko v tuhle tu chvíli všechno honem říkat, protože na to čas nemáme, ale... Ještě bych teda řekla další věc, co mi teda řekli další lidi, že nechápou, jak je možné, co se týče vlastně této krize a vůbec pandemie, tohoto tématu, takže nechápou, že tolik odborníků různých může mít tak strašně moc různých názorů, které ventilují ven, než teda, aby ventilovali spíš věci nebo názory, které nějakým způsobem jsou prokazatelné, jelikož každý chápe to, že tento koronavirus, teď jsem zrovna tady jednoho homeopatika poslouchala na schvál, protože mi píše hodně lidí, kteří se zajímají o tu přírodní léčbu a nechtějí moc věřit nějakým věcím, protože poslouchají spíš takový nějaký názory, který jako se nepřiklání k tomu, že by šlo o nějaký nebezpečí, tak zrovna toto je lékař přímo, jo, jako to není nějaký léčitel, jenom z nějakého kurzu pracuje na klinice, ale věnuje se teda přírodnímu lékařství na bázi teda homeopatie a tak dále. Tak ten právě to taky vysvětloval, jako, že se teda jedná o 7. koronavirus, který teda je úplně neznámý svým způsobem, takže samozřejmě je právě nejdůležitější, jak už jsem říkala, ta izolace, prvotní věc, která je jako opatření, která je potřeba
kterého je potřeba uposlechnout. No a pak samozřejmě tam radí lidem, aby teda tak jako se tak nějak různě proslécha, že teda na to sluníčko a vitamin D a tyhle ty věci, prostě všechno, co se nějakým způsobem dá použít k podpoření zvýšení té imunity. Ale pak jsou tady samozřejmě lidi, kteří mluví, že jo, ale on sám řekl, že je to pro ně doteď neznámý vir. Chová se jinak. Není to pro ně známý, takže je to na bázi k zkoumání a vlastně se řeší za pochodu veškerá ta onemocnění, jako třeba když se zkouší různé léky a tak dále. Tak nechápe hodně lidí, proč teda ty lidi to neřeknou, když už si jsou jistý prostě něčeho, protože pak z toho nikdo není moc chytrej, neví se, komu se má věřit, protože profesoři a lékaři, který mluví, aniž by třeba kolikrát se dostali i do kontaktu s tím virem, aby ho mohli zkoumat. Jo, to spíš teda mluvím o zahraničí než tady, ale jako s tím souhlasím, že opravdu těch teorií různých je tolik, že běžný člověk neví, čemu má věřit, tak proto já vám tady nebudu vyprávět své osobní názory úplně nějak až úplně, nebo podezření, že by mohlo někde něco tohle, ale opravdu tady mluvím jenom o té realitě, kterou znám a kterou mám doloženou a která existuje. Také tam může být i jeden faktor, který hraje důležitou roli, a sice ekonomika. A mnoho těch, kteří zlehčují tu situaci, chtějí otevřít hranice a tak dále, tak pro ně ta ekonomika je stěžejní, je důležitější než etika ve vztahu k člověku. A tady se to možná bude v budoucnu střetávat, já to vidím už i u nás, kdy třeba komunistická strana, komunisti, nechtějí, aby byla karanténa, ty opatření omezující, prodloužena déle než do konce dubna. Ano, protože vlastně vláda to chtěla do 11. května, což jsou oni proti. Stejně jako opozice, to znamená Kalousek a tady ta v uvozovkách, jak se říkají, ta demokratická jaksi protiváha v parlamentu. A všichni tak víme, promiň, neskočila jsem ti do řeči. Ne, to je v pohodě. Všichni víme, že co se týče ekonomiky, že je to velký průšvih samozřejmě to, co se děje. Každý z nás si to uvědomuje a my, kteří poukazujeme na život a zdraví lidí a záleží nám samozřejmě na tom, aby teda nebyla ta nákaza se nezvyšovala, tak všichni si samozřejmě uvědomujeme ty dopady ekonomické, které to má a spousta lidí je samozřejmě žije na vlastní kůži, to znamená například obchodníci, který mají obchody se zbožím, které se dneska nemůže prodávat a jiné samozřejmě. Všichni to víme, ale právě proto je důležité, aby ti takzvaní nevěřící Tomáši pochopili, že je to na nás. Protože čím dřív my se odizolujeme, čím dřív my se budeme ukázněně chovat, tak tím dřív taky otevřeme zase, tak říkajíc, obchody, okna a dveře a můžeme fungovat. Já jsem byla přesvědčená, opakuji to a dál to budu klidně opakovat, že na začátku všeho tohoto se nastolí tvrdá karanténa, která donutí, ale ne jenom třeba jeden stát nebo jednu vlast, ale všechny na všechny. Budeme třeba mluvit o Evropské unii, která opět ukázala, že neexistuje, že se nastolí jedna obrovská tvrdá karanténa a že prostě se vyloupeme za těch 40 dní. Těch 40 dní se přežít dá a vychytat ty lidi, kteří teda jsou nemocní a plošně teda všechny lidi testovat, protože se to dá. A tím pádem můžeme znova začít žít nějaký
nějaký produktivní život, že jo, ale tím, že existuje neukázněnost, tím pádem se to teda dál roznáší, tak tím pádem my žijeme v takové agonii, která se samozřejmě moc dlouho lehce snášet nedá, a tím pádem rostou právě ty případy, kdy teda psychicky to lidi přestávají zvládat. A jsou lidi, kteří samozřejmě jako nezaměstnaní, nebo lidi, kteří tady v Itálii speciálně na jihu teda hodně pracovali na černo, neměli samozřejmě úspory na to, aby teda si šli nakoupit, takže to se všechno řeší. Jsou někteří dokonce, teď jsem četla, v Apulii, v jednom městečku Gravina di Apulia, myslím, nějak tak jsem to jmenovalo, tak ve městečku ten starosta udělal takový jakoby stravenky, aby těm lidem dal třeba, já nevím, za 100 euro takovou poukázku, aby si mohli jít nakoupit. No a přeze všechno se samozřejmě našli i lidi, kteří vlastně tu poukázku vyloženě zneužili a třeba za 70 euro je prodávali, jo. Takže ten se nechal slyšet, že teda jakmile na něco přijde takovýho, takže prostě nechá zavřít do vězení a musel předělat ten systém na to, aby tam bylo teda jméno a příjmení a aby teda mohli nakupovat jenom s tím, že teda dokážou předložením občanského průkazu, že se jedná opravdu o ně, o ty potřebné. Takže jak vidíte, v těchto situacích prostě různě lidi reagují různě. Jsou lidi, kteří opravdu trpí, jsou samozřejmě i šakalové a řeší se to, jak se to může. A také se to politizuje. A samozřejmě. Všemu, aby na tom někdo vytřískal, to já to vidím tady u nás. Tady zajímavé je, že třeba se minimálně mluví o Německu a dočteš se, Merklová teda je zdravá, už není v karanténě a její popularita letí nahoru, my víme od lidí, že v nich to vře a že ji teda nemohou, jo, protože ona má zodpovědnost za to, jakým způsobem se řeší ta situace v Německu. Já ano. Jsem si z oficiálního zdroje přečetla, že je tam 84 794 nakažených a teď u nás ve zprávách čtu, že mají 80 tisíc. Je to pokrytectví, tady se lže také lidem a proto lidé jsou znejištění právě kvůli té špatné informovanosti nebo takové té účelové, kdy se schválně zamlčují některá fakta. Tak jenom k tomu, já jsem odbočila z Itálie, omlouvám se, ale dodal, je to důležité, ano, samozřejmě pro srovnání. Já bych jenom dodal tolik k tomu pár věcí. Bohužel se to zneužívá, celá ta situace. Dneska byl vlastně sundán, že jo, ta socha generála Koněva, což to je strašný. Což je strašný. A zároveň to ukazuje na to, že ten kapitalistický systém nemá rezervy, když se něco takového stane. Stane se nějaká pandemie, já říkám, každou ekonomiku by to ohrozilo. A tady je vidět, že ten kapitalismus prostě jede na doraz. Že se všechno tam oklešťovalo, nejsou rezervy, není záchranný systém funkční, všechny ty státy mají prostě problém a spousta lidí a firem, že jede prostě na doraz. Teďka svaz dopravy a obchodu chce, aby otevřít se na Velikonoce hranice. Otevřely hranice. Je to prostě riziko. Ne. Oni sice tvrdí, že to takzvaně vyřeší, že to ty lidi budou testovat, ale já si myslím, že oni si neuvědomují, s čím si zahrávají. No to je právě o té etice. Naštěstí u nás teda aspoň v tomhle se udělala ta karanténa na schvál až do datumu po Velikonocích právě, aby se zamezilo právě tomu velikonočnímu zhlukování. Ano. Moniko, pomalinku se nám blíží pořad ke konci. Máme 3 minuty, ty máš 2,5 minuty k dispozici, jestli chceš něco konkrétně ještě říct lidem, našim posluchačům, kteří jsou rádi, že tě slyší a zase jim slibuju, že příští týden opět uděláme
pořad týden, teda hodinka po týdnu s Monikou Piloni, takže tě uslyší a zase se dozví nějaké novinky, ale teď je to tvoje, máš necelé dvě minuty už. Dobře, no tak moje novinky, já třeba teď jsem hodila okem, je to další z otázek, která mi přišla, aby zase tento koronavirus nezastínil úplně situaci, která se děje v Turecku, že, která ohrožuje Evropu, dá se říct, tak tam se mě právě ptali lidi, kteří sledují speciálně teda pana doktora Davida, který výborně informuje na svém profilu o této situaci na řecko-tureckých hranicích, tak tady právě vyšlo číslo, že už tam mají více než 20 tisíc případů v Turecku, taky té nákazy koronaviru, takže tím větší je právě důležité to, aby se absolutně odřízla možnost toho, aby sem přes to Turecko do Evropy a do Itálie vnikali nelegální migranti, řízená migrace a tak dále. Takže si myslím, že i toto je informace, která je velice důležitá, ano, a která se týká nejenom Itálie, ale Evropy vůbec. Ano, protože tam jsou ještě další aspekty, co se děje v Evropské unii. Ano. Ale to si probereme si to za týden. Moniko, my musíme předat vysílání do dalšího studia. Ano. Jsme moc rádi, že jsi tady byla s námi a vážení a milí posluchači, ze studia Kladno se loučíme. Moniko, prosím. Taky se s váma se všema loučím a za týden naslyšenou. Naslyšenou. Mějte se fajn a naslyšenou. Jak získat moc, pozornost, slávu, jak den a noc se vlivní střídají, tak hrozně moc volajíc po právu, že vše má strop, opomíjejí. Možná už nic nebude jak kdysi, a možná se jeden bude druhýho bát. Staly se z nás zavřený krysy, s duší zlomenou zůstaly tiše stát. Jenom stát za časů zlých a časů budoucích, začalo se hrát o posty vedoucích, ve vašich hrách veřejnost matoucí, jsme myší pokusnou a to těch beroucí, do práce hrát lidi jak na jatka. Vír jako zbraň, to je jak pohádka, co chceš mi zdaň, ty loutko zvolená, jednou se narovná, i pravda zlomená. I pravda zlomená.